Vzpomínat na tragédii, na smrt nevinných lidí, kteří se stali obětí kruté msty, bývá vždy emotivní, ale stát přímo na místě, kde před 79 lety byli zastřeleni, to je až mrazivé. To, že tu dnes jsme, je důkazem, že jsme nezapomněli. U památníku obětí přerovského povstání na Lascích se sešli zástupci armády České republiky, Olomouckého kraje, města Olomouce a Přerova. Za pokládání věnců a minuty ticha tak uctili památku přerovských občanů, kteří zde byli před 79 lety popraveni. 1. května se roznesla zpráva, že skončila druhá světová válka a lidé tomu uvěřili a začali slavit v ulicích, vyvěšovat vlajky, odzbrojovat Němce. A ono to ve skutečnosti tak nebylo a Němci ještě se nevzdali a zatkli Přerovany. 32 Přerovanů padlo na barikádách v Přerově, 21 jich bylo popraveno přímo na Lazecké střelnici. Jejich jména jsou vyvěšená u památníku. Většinu těch příjmení znám jako své sousedy z dnešních dob, to znamená i ta blízkost vlastně je tady velmi silná a neměli bychom se dívat na události, tragické evropské události, zejména světové války, jenom jakýsi historický konflikt, ale měli bychom za ním vždy vidět konkrétní příběhy, konkrétní osudy rodiny. To si člověk ani nechce, nebo se to velmi těžce představuje, to, že vás z Přerova vezou do Olomouce na popravu a co si posledních těch pár desítek minut mohli, na co mysleli, co říkali, ke komu se modlili a tak dále. Tak to muselo být opravdu velmi psychicky náročné. Na tragické události druhé světové války zavzpomínala i Libuše Schneiderová. On byl členem, ten můj táta, nějakého toho výboru na... ale potom bohužel on taky onemocněl těžce, ale vrátil se a vzpomínky jsou, že všechno bylo zbytečné, všechno. A dneska nechápu, když se vraceli političtí vězni z koncentráku, tak přísahali, že už nikdy se nesmí válka vrátit. Aneta Lindovská, Televize Morava.